Já jsem rok nevyšla z cely bez zavázaných očí. Tady se ta kůlka otočila, roztrhla plíce a dodnes mám projektil v plíci. Na mě jich potom bylo 13. A pak jsem ho slyšel poprvé v životě promluvit a řekl mě: tatínku, přijď taky k nám domů. Když to podepíšeš, půjdeš zítra domů. Když to nepodepíšeš, čeká tě špagát. Lisabonská smlouva zvýší demokratický deficit, zhorší postavení naší země, je v rozporu i s ústavním principem svrchovanosti českého lidu. Člověk je tak naivní, že nějak očekává, že všecko se hned zlepší. A co jste pro svobodu ochotni udělat vy?